Takže dobrý den, já se jmenuji Jan Patera a já jsem Eva Antošová, jsme z 8. třídy ze základní školy Jaroslava Sajkuta Mělník. A rádi bychom vám představili příběh teda Pavla Papazova, který má bulharské a české kořeny a nyní vlastně žije na Mělníku, a též Pavla Jevdokiminka, který je vlastně původem z Ukrajiny, z Kyjeva, a vlastně nynější okupací Ukrajiny se musel vlastně přestěhovat sem do České republiky. Jejich příběhy se vlastně vzájemně propojí a to už uvidíte v tom videu, které jsme si pro vás připravili. A cílem tohle vlastně této prezentace je vlastně naznačit, jak vidí okupaci děti a mladiství. Takže jestli můžeme toho video. Dozvěděl jsem se to 21. srpna 1968, zdravil prázdniny mojí babičky, která mě ráno zbudila se slovy, že je válka. Tak jsem nejdřív nechápal, tak jsem vykouzl okna a viděl jsem vlastně, jak jedou vojska a šťastní smlouvy, které jsem se sebral. A přes, bych řekl, protesty babičky jsem nasedl na kolo a jel jsem za kamarádem. Srkání, když jsem to viděl zblízka, bylo v tom vyšovedeném Nešově, kde jsem se sešel s klukama ráno, sedli jsme si pod kostel. Bylo prostřed toho Nešova hlavní ulice, ta se jmenovala 5. května, jako všechny ulice, asi tenkrát hlavní. A naproti byla Kolmá ulice a potom se právě volily ty tanky. My jsme seděli na lavičce před tím kostelem, to znamená, nevím, 10 metrů od těch tanků, který tam zatáčeli, a vlastně každou tu zatáčku vždycky ubrali kus toho rohu toho domu. Zránku v čtvrtek já prosunul se, chtěl jít v školu, ale mi nikdo řekl, že počala svina. Ne, boj já neviděl, ale já začal vybuchat. Dojíchat do vokzálu, bo my žili na levém berezi Kyjeva a vozidlo znajdується na pravém. I це треба було перейти міст, а вони були якби закриті. Вони всі були закриті, і весь Київ тоді це, наче був по-моєму, чи восьмий день війни, чи десь Київ. Я не пам'ятаю, які це були війни. Весь Київ був перекритий в блокпостах, і ми змогли доїхати до моста, пройтись по ньому пішки на правий берег. На правому березі ми сіли в автомобіль. Потім ми поїхали в село, де були мої родичі, бабуся та тітка, з якими ми потім поїхали на зупинку потяга. Ми потягом доїхали до вокзалу, а з вокзалу ми поїхали